Víš, co jsem rollnul? Víš, co jsem rollnul, Tukane? Tukane! Jo. Nevadí. Neříkej, že to nebyl podle mě checkpoint. A tak kde je jiný? Co? Co se stalo? Cože? Máš checkpoint 2, maga. Cože? No. Hej, more gadget. Já si... Jedem. Tam je kámen. Kurva. Co ne, protože ty mě tam... Ano! Jo. Ano, Ano. jdeme. A teďka... Ne, nebudu muset dávat, jo? Já jsem to neměl dávat. Jo! To jsme úplně v prdeli. Já nás zkusím... Jo! Nemůžeš nějak ty. Jo! Tady musíš. To nevím. Jedem. Ahoj. To měl epileptický záchvat. Neosy. A takový, jak to tady má ten bobek pod tím. Nevím, jak žijem. Neptej se mě na to. Pomoc! Já se zabijím od Ty máš toho. epileptický záchvat. Nepomáhaj, ty mi nepomáhaj. Proč? Já potřebuji tam. Já se snažím dostat... Jedem! Já nevím. Vyskočit. Jo! Tak to je. Ne! Jak? No ale tlač! O, to jak jsem savenul, možná jsi to udělal ty. Počkej, já ti pomůžu. Proto mi pomůžeš a proto mě... Jo. Jo, jak se otočil. Počkej. Jo!